Já moc děkuji za to vaše slova, pane doktore. A já využiju toho, že jste se přihlásil o to slovo a mám vlastně 2 otázky. To jste tedy vy, kdo je podepsán pod tou zásadní připomínkou k té novele toho trestního zákoníku a o vynětí z té osobní působnosti trestného činu nepřekážení v tom smyslu toho trestního zákoníku, protože já, jak tady mám ten dopis, tak pod ním je podepsán doktor Jakub Kříž, PhD. To jste vy? Já myslím, že pod ním podepsán nejsem, ale pokud tam je odkaz na mě, tak to jsem já. Moje první otázka. A ta druhá tedy je, že bychom si asi úplně, nebo já alespoň hovořím za sebe, jestli byste nás, nebo já využiju toho, že pořádáme tento kulatý stůl, jestli byste nám tedy mohl vysvětlit, k čemu vlastně to tedy mělo vést a proč Česká biskupská konference tuto zásadní připomínku k návrhu zákona, konkrétně té úpravy trestního zákoníku, podala, protože ještě vlastně v závěru píšete, že je to jako skutečně zásadní připomínka a proč jste tedy chtěli výjmout tu povinnost nepřekážení toho trestného činu. Děkuji. Děkuju. Takhle, za prvé je třeba říct, že ta připomínka byla formulována nešťastným způsobem. Za druhé... Děkuji. Za druhé, jsme v situaci, kdy se vytváří nové kategorie trestných činů. Já jsem poslouchal řadu podcastů, kde vystupovali třeba i zákonodárci, kteří podpořovali redefinici. A ty sami jako poukazovali na to, že ta situace je jako skutečně složitá. A bude to teprve soudní praxe, která jako posoudí, která jednání spadá do které skutkové podstaty. A my tam máme jako situace, kdy některé jako skutkové podstaty spadají do té překazovací oznamovací povinnosti a jiné nespadají. Čili cílem jako té připomínky bylo poukázat na to, že vlastně jako ten duchovní jako nemusí prostě být schopen rozlišit, zda je v situaci, kdy na něj dopadá tato povinnost překazit, oznámit trestný čin, ale my to sankcionujeme trestně právními prostředky. Jo, to je skutečně prostě závažná věc, kdy jako tohle riziko hrozí. A třetí, je to prostě je v tom cítit jakási ozvěna té sekundární viktimizace, se kterou jsme skutečně jako církev byli jako opakovaně konfrontováni, kdy nám prostě bylo vysvětlováno, že podávání trestních oznámení není v zájmu obětí. Tady jsou oběti. Chápeme, že sekundární viktimizace není vhodná, ale toto mi nepřijde úctivé vůči obětem. To jsem jenom chtěla, aby zaznělo. Prosím, my opravdu musíme opustit tuto místnost. Jednu větu Daniel Bartoň a končíme. Opravdu musíme opustit. Ono to nemusí být zase tak velký problém, pokud tam jsou obsaženy všechny ty trestné činy sexuální, což oni prakticky jsou. Takže ten profesionál nemusí dělat rozlišení, jestli je to sexuální útok nebo znásilnění, ale všechny tady ty věci do toho spadají a proto taky nedává smysl z toho vynímat některé, protože by se to právě stížilo. Já ještě, protože se odvážila promluvit paní Panská, tak... Promiňte, ale když se oběť, řekněme, pastoračnímu pracovníkovi svěří, že ji kněz nutí k sexuálnímu styku, tak je naprosto jednoznačný, že se jedná o trestný čin a je jedno, jaká je kvalifikace toho trestného činu a ten trestný čin by se měl překazit. A tečka.